Pondělní podvečer 12. srpna, já mám před kamerou pana ředitele, dá se říct si pořád ještě nového ředitele Kulturního informačního centra ve Volarech, Jaroslava Půlkrápka. Myslím, že je to ten nejvhodnější člověk, abych se ho zeptal na letošní volarské slavnosti. Je to několik dní předem, jak probíhala příprava na ty letošní volarské slavnosti, protože dá se říct si, že v tomto jste nováček. Tak nováček jsem ve volarských slavnostech, samozřejmě slavnostní jsem pořádal spoustu různých druhů. My jsme to pořádání převzali v dubnu, takže nějaká kostra byla daná, základ programu nějaký byl také dán, takže to jsme vystavili zbytek. Já jsem samozřejmě na těch slavnostech v minulých letech byl, ale něco jiného to vidět jako návštěvník a něco jiného jako pořad organizátor. Takže my jsme převzali základní rámec z předchozích let a nějaké drobné dílčí změny jsme tam samozřejmě udělali. Jsou to slavnosti dřeva, takže dřevo bude pořád dominantní na těchto oslavách. Samozřejmě jsme rádi, že máme nějaký symbolický rámec, to dřevo je takové jakoby základní obraz těch slavností, takže jak letos, tak do budoucna se ho budeme držet a budeme chtít, aby to bylo čím dál tím víc o dřevě. Je to dvoudenní akce, to znamená dvoudenní společenská událost. Jak zhruba bude letošní program vypadat? Tak jsou tam věci, které byly v minulých letech, to znamená zahájení v 9 hodin, v sobotu 9 hodin, to zahájí zpěvačka Olga Lounová. Bude trošičku malinkatá změna v tom jakoby ceremoniál zahajovacím, protože chceme nějakým způsobem reflektovat, že máme 30 let od nabití svobody a 30 let vlastně starostování nebo nového starostování ve Volarech. Další jako věc, která bude stejná jako v předchozích letech, to je mezinárodní soutěž o dřevěný nebo oputovní dřevák, kterého se zúčastnili to 4 týmy, Volary jako domácí, obojí Volary rakouské a potom z německého Pelesreuthu tým. Musím říct, že z mého pohledu určitá změna, protože v loňském roce byly, pokud se nemýlím, pouze 2 týmy, takže to bude určitě soutěž zajímavých. Tak to uvidíme. My tam máme takové malé překvapení, co se týká domácího týmu a doufám, že to bude taková dobrá tradice do budoucích let. Samozřejmě jsme postěni, že přijeli z obou Volar, jak z toho vzdáleného, který je vlastně až u maďarských hranic, tak i u toho bližšího, takže snad to bude živější, přece jenom 4 týmy je víc než 2. Ty jsi zmínil Olgu Lounovou, ta bude mít vystoupení. Co se týká dalšího kulturního programu? Tak z té hudební části to bude místní V-band, který vystoupí ve 12 hodin, pak to bude folková kapela Bonsai číslo 3. V 18 hodin vystoupí Karel Kahovec se svou skupinou a večer bude na přání mnohých volaranů, opět jako loni bude skupina Parkán. Tak to byl sobotní program, co se týká toho nedělního? Tak základem nedělního programu je vystoupení skupiny Přímý přenos. Samozřejmě nebude chybět soutěž nebo pokus o překonání rekordu co největšího počtu lidí v dřevěných botách a ve dvou takových blocích tady bude dřevorobecká show trošičku jiná než v sobotu. Co se týká vstupného, nemusí mít občané Volara případní návštěvníci obavy, že bude vysoké? Nebude rozhodně vysoké, protože vstup bude zdarma. Já jsem před několika minutami přijel do Volar, my jsme se samozřejmě telefonicky domluvili na dnešním krátkém rozhovoru a ty jsi mě trošku překvapil, že se šíří po Volarech možná i po okolí fáma, že jsou to poslední volarské slavnosti. Jak je to? Tak slyšeli jsme to ve Zbytinách, Prachaticích, ta fáma opravdu běží. Nikdy ani na okamžik nikdo neuvažoval, že by se slavnosti ve Volarech měly rušit. Naopak je to taková vlajková loď kulturního dění ve městě, takže rozhodně slavnosti budou i nadcházející letech a chceme je dělat snad, doufám, lepší a lepší. Dá se říct, že takovou třešničkou na dortu těchto slavností jsou samozřejmě řemesla, vždycky byly řemesla, budou i letos. Podařilo se nám sehnat více než 50 řemeslníků, nepočítaje to různých stánky, takovým komerčním zbožím, které bývá směrem k autobusovému nádraží, ale více jak 50 řemeslníků, kteří dělají s dřevem, se železem, s kamenem, se sklem, takže myslím si, že se bude na co se dívat. Jak jsem řekl v úvodu našeho krátkého rozhovoru, je pondělí podvečer, trošku nám sprchlo, jak je to s objednávkou počasí? Tak počasí je vždycky nějaké, ještě se nestalo, aby žádné počasí nebylo, akorát nevíme, jak moc bude pršet, takže pochopitelně
tak slavnosti takového rozsahu nemají mokrou variantu, takže budeme dělat, co půjde. Když bude hezky, tak bude dobře, když bude pršet, tak to nějakým způsobem s pomocí návštěvníků zvládneme. Tak bude určitě taky dobře. Tak to byly odpovědi ředitele Kulturního informačního centra ve Volarech. A samozřejmě patří mu i závěrečné slovo a tudíž i pozvánka pro jak diváky kabelové televize, tak samozřejmě ti, kteří sledují sociální sítě. Tak jednak slavnosti nedělá ani program, ani trhy, ale lidi, takže já doufám, že to bude opravdu velice milé, příjemné sousedské posezení, aby Volary poseděli pospolu, to je to nejhlavnější. A pak bych chtěl všechny pozvat na pokus o ten změněný rekord v neděli dopoledne, kdy jsme připravili spoustu mejšláků, dřevěných bod, takže na každého se dostane, tak pojďme se společně pokusit překonat ten rekord z posledních let.